Jak ukázat vědu a výzkum z jiného úhlu? Na tuto otázku odpověděl už po 7. Science Slam. Umožnil tak odborníkům z různých oborů, aby představili divákům své výzkumy originální a zábavnou formou. Vaše nevrát vznikne určitě pouze zření, které vznikla už tak od 70. let. Ten model Science Slamu vlastně pochází ze zahraničí, zrodil se v Německu a dneska už je rozšířený do celé západní Evropy. Ten model je vlastně, ten koncept je o tom přiblížit dnešní vědu běžným lidem, kteří si třeba nepřečtou vědecký časopis nebo nepůjdou na vědeckou konferenci. Takže najít způsob, jak tyhle ty věci předávat, tak umožní setkávání vědce širokou veřejností. Vědec má za úkol trochu vystoupit z té své vědecké role a postavit se do role takové herecké, kdy on má 5 minut na to, aby představil publiku svůj výzkum a takovou formou, kdy nepoužívá žádné slajdy nebo žádné příliš jako odborné termíny, spíš se snaží prostě, aby to bylo zábavné, aby to bylo vystihující, co nejjednodušším způsobem to představit lidem, aby tomu právě každý porozuměl. Vítěze si vybrali sami diváci prostřednictvím hlasování a během sčítání hlasů vystoupila improvizační skupina ImproJoe. Zajímavé. Tyja, co vlastně děláme v prádelně? Já připomenu, kdo tu dneska byl, co máte ve svým brožurce. Lenka Zichová! Mohla byste nám trochu představit, co zkoumáte? Tak já se zabývám mezihvězdnými bublinami, což jsou ohromné objekty ve vesmíru. Ty mezihvězdné bubliny vznikají tak, že máme nějakou velice horkou a zářivou hvězdu a ta zářivá hvězda zahřívá ten okolní plyn, který kolem ní je. A ten, jak je zahřátý, tak má tendenci se rozpínat a tím, jak se rozpíná, tak vlastně vytváří kolem té hvězdy právě tu mezihvězdnou bublinu. A to je vlastně to, čím se zabývám a zabývám se také tím, zda v okolí těchto mezihvězdných bublin se tvoří nové hvězdy, což se teda tvoří a to já právě zkoumám. Byli jste už někdy na Science Slamu? Já jsem byla podruhé, bylo to super. To je všechno. Byla jsem poprvé, bavilo mě to. A který z výzkumníků, odborníků vás nejvíc překvapil? Překvapil mě ten první řečník asi nejvíce a nejvíc, co se mi líbilo, ta slečna s hvězdama, tak taky jsem dala svůj hlas ta slečně. Na další Science Slam se mohou diváci těšit na jaře příštího roku. Pro Muni TV Petr Tichý a Jana Hostičková.